Kam se mám koukat? Sem? Tak jo, rozpoutej to. Já už jsem tady jednou byl, jsem vlastně takový zkušený matador, dá se říct, že? Tak jsem přišel možná dovysvětlit něco, co se ještě nebylo řečeno, nebo možná nějaké moudro pustit mezi lid, uvidíme. Já jsem tady vyslán jako takový, řekněme, takový posel takového, řekněme, studentského, řekněme, oslavného hnutí Majáles, ale myslím, že to bude jen tak jakoby jedna z věcí, o kterých zavadíme s Jendou. Už můžu říkat s Jendou, že? No tak měl samozřejmě, jako co rází, jaký má rád zvíře, jakou má rád barvu. Prostě takové zajímavé otázky. Nebo jaké je jeho životní krédo. Miluji natáčení. Natáčení je můj život, je můj inspirací. Už nechci dělat nikdy nic jiného, než natáčet. No je to.